Zdravím vás lidi, moje jméno je Pepa a vítejte u novýho videa, který se jmenuje Ochutnávka cizích jídel. A tím mám na mysli to, jak jsem na Facebook a na Twitter postoval jednu fotku a to bylo jídlo z Tuniska. Byl jsem na ostrově, který spadá pod Tunisko a to je ostrov Džerba. A já jsem se rozhodl, že si pro vás udělám tady to video. Že by vás to mohlo zajímat. Počkejte, vy to tady nevidíte, no jo. Tak počkejte chvilku. Tak a už jsme zpátky. A tady můžete vidět, co jsem si pro vás přichystal. Přichystal jsem si pro vás, že budu ochutnávat nějaký sušenky, podobně těm našim, ale ne, jsou to úplně naše. Já věřím tomu, že budou chutat nějako jinak. Tady máme nějaký cookies. Kulaty, jako se prodávají u nás, to může být. Já věřím tomu, že to bude chutnat jinak a že to bude jinak udělaný, že to bude i trochu jinak kvalitní. Tak a tady máme nějakou tu, jak se tomu nadává, nějaký pití, nějaký brambůrky a to je všechno. Já jsem se rozhodl to takhle udělat v takhle malém, protože nevím, jak se to chytí. Tak a můžeme se pustit do ochutnávání. Tak asi s prvním bych začal s tady těma sušenkama, co mám po mé pravé ruce. Jsem zvědavý, jak budou chutnat. A v Tunisku jsou některé věci mnohem levnější než třeba u nás. Když tam něco stojí 5, tak to máte za 50 korun, tak krát 10. Tak. Mám tady tu jednu sušenku. Vypadá zajímavě a uvidím, jak bude chutnat. No. No, nevím, k čemu bych to mohl přirovnat, ale chutná to jako pár našich. Ale bohužel, že to nemůžu. Můžu to přeložit. Je to nějaký čokoládový tom, ten jejich. Ale nemůžu si vzpomenout, k čemu bych to přirovnal. Ale. Pokud to najdu, tak vám to dám jakoby textu. Tak. Můžeme jít dál. Potom tady máme tady ty sušenky. To je nějaký start. A to mě připomíná jako ty naše. Od té Opavě, ne? Nebo kdo to dělá? Tady ty sušenky, to vám taky dám. Do toho, do textu sem na obrazovku.
jde, tak, takhle to vypadá a musíte uznat, že to vypadá skoro stejně jako, jako ty naše. Ale chutná to jinak. Chutná to mnohem jinak, než to, co jsem si myslel, jak by to mohlo jinak chutnat. No nevadí. Tak. To mě připomíná jako nějak, jako ty sušenky Bebe, ale ne ty klasický. Oválový, ale tam ty čtvercový jak jsou, tak na podobný způsob tohle chutná, bych řekl. Tak. Teďka tady máme další sušenky a to jsou Sablito s čokoládovým krémem. Já si myslím, že pokud znáte, ta moje generace to zná. Byla nějaká éra diskýta, pokud si na to někteří vzpomínáte. Tak si myslím, že to bude chutnat podobně. Takhle to vypadá. Vypadá to podobně já jako diskýto. Pokud to najdu na internetu, tak vám dám tady někde obrázek. Tak, jdeme ochutnávat. Ano. Kdo měl někdy diskýto, tak asi před 10 lety? Tak bych to k tomu mohl přirovnat, že to je úplně stejný. Jo. Takže jo. A tady to by bylo taky vše pro tady tu sušenku a tady máme ještě jednu Sablito s krémem. Ale teďka to je pomerančový. Myslím, že to je pomeranč aspoň. Doufám, že to je pomeranč. A když ne, tak to může být něco jiného. A to vám vždy tak řeknu. Co by to bylo? Jo, a Tunisko patřilo pod francouzskou kolonii. Takže můžete tam vidět hlavně starý francouzský auta, jako jsou. Jako jsou starý. Renaulti, Peugeoti a hlavně tam vidíte francouzský auta. A i nějakou tu Asii tam můžete vidět a nějakou tu Čínu. Tady to se to trochu rozsypalo, nevadí. Tak, vypadá to úplně stejně. A jdeme ochutnat. No nevím. Pomeranč to asi nebude, ale bude to asi nektarinka. Ne, prdlaj. To bude broskev ne. Meruňka. Tohle je meruňkový. A není to vůbec špatný.
Tomerunkovi. Tady to pití, jak můžete vidět, tak to si necháme nakonec, aby jsme to tím úplně splákli. Já bych šel na tady ty cookies teďka. Jak budou chutnat? Jo ty, to se úplně všechno rozpadá. Nevadí. Tak tady máme to cookies. Nějaký brams. Omlouvám se za výslovnost. O nějaký firmy Queen Classic. Tak, takhle to vypadá. Z jedné strany je potom takhle z druhý a teďka vám to tu přirovnám. Čemu bych to přirovnal? No. Asi bych to přirovnal k samotnému těstu, co se používá u nás na to cookies. A k tomu to je něčím naplněný, ale jak neumím francouzsky, jak už jsem říkal, že to byla francouzská kolonie, tak tady to nepíšou, jak to je. Kdyby to byly nějaký, nevím. Za mě to je, že to chutná stejně jako ty naše obyčejný cookies. Třeba koupený v penáči. Tak, teďka tady máme nějaký sušenky, ty klasický s těma oplatkama od nějaký firmy Kif, Gaufy, s příchutí jahoda. Tak, můžeme jít na to. No. Uděláme si tady ještě snad ještě větší bordel a ještě vám to ukážu, než se ten obal ještě dosti více zničí. Jaufy. Tak. No tu cestu to trochu moc nepřežilo, no nevadí, ale bude to snad chutnat stejně. Tak, takhle to vypadá. Mně to připadá, že to je tak úplně umělá jahoda, že to je takhle až na světlý, no nevím, ale uvidíme, jak to bude chutnat. No nevím, přirovnal bych to k těm našim tady těm oplatkám s náplní. Ale možná tady ta jahoda je možná i lepší než ta naše. Aspoň tak chuťově. No nevím. Tak. Teďka tady máme poslední od Kifu a to jsou s oříškama. Gaufy. Tak a jdeme to rozdělat. Aha, já jsem to bral po dvou ještě, ještě ke všemu. Tak to bude o polovinu menší, než jste mohli vidět tamto, protože jsem to bral ještě po dvou. No nevadí. Tak, jdeme ochutnávat. S oříškovou příchutí. No, musím říct, že tady ty sušenky, teda tady ta oříšková sušenka mě asi chutná víc než ty naše oříškový. Nevím, jestli tam je přidaný víc té chemie, nevím, ale chutná mě prostě víc. Tak, jo.
Tady tu sousenku by to by bylo vše. By bylo všechno a teďka se přesuneme na bramburky. Já bych vzal tady ty zelený. Jsou to nějaký premium sírový. Je to. Jsou to sírové bramburky se solí a vyrobený v... Tak jo. Jak se to jmenuje? Víš, nebyl. Ze zeleninového oleje. Tak. Jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Já jsem tady ty bramburky neměl ani na tý dovolený. Já jsem si to chtěl nechat jako premiéru na vás. Tyjo. Nádherně voněj. Takhle vypadaj. Jsou úplně bílí. Nevím, ale u nás by do toho asi narvali chemii. Ukážu vám ještě takhle zezadu. To složení. Teda, co to obsahuje. Pokud si to budete chtít ještě přečíst vy sami. Tak. Nevím. Vzhledově to bych asi přirovnal bramburkům Bersi. Je to tomu tak podobný. A chuťově to taky není špatný. Ale nevím. Ale asi zůstanu u bohemek, no. A nebo u nějakých jiných bramburek tady z Česka. Protože nevím. Tady tím by jsem se fakt asi ládovat asi fakt nechtěl. Od rána až do večera. Tak a jdeme tady na poslední věc. No věc ne, ale... Na poslední věc z jídla a bude nám scházet ještě pití. A to máme bramburky. Ty samý, ale s příchutí chili. A možná tam je i nějaká ta cibule. Tak, tady máte ještě to složení. Co to je? Tak, a jdeme ochutnávat. To je zvědavej. Jak to bude chutnat? Jo, to je tak strašný se do toho dostat. Jako i do nějakých i našich věcí, které tady vyrábíme. Takhle vypadají bramburky s tady s tím chili. A... A cibulí. A možná dalšími jinými příchutěmi. Vypadá to stejně jako předtím a vypadá to jako ty bramburky od bramburek Bersi. A dáme ho ochutnávat. No. Čekal jsem to trochu slabší. Tu pálivost. Chutná to jako bramburky od Bersi, ale ta příchuť toho chili je dosti intenzivní. Čekal jsem to trochu slabší. To nevadí.
To jsem fakt nečekal. Tak, teďka jdeme na poslední věc tady toho dne, a to je nějaká limonáda Boga. Pokud najdu, z čeho to je, tak asi zřejmě nenajdu. To nevadí, ale doufám, že to poznám nějakou té příchuti. No, já to ještě tady potvrdám, nevadí. Hoši a dámy, pokud se na to nějaký dívají, nevím, chuťově to je stejný jako Sprite. Ale nedovedu vám určit, jakou to má příchuť. Prostě to chutná jako Sprite, ale má to nějakou příchuť a myslím si, že by to mohla být asi limetka. Tak jo, pro tady tu ochutnávku, která byla tady první a doufám, že ne i poslední, budu rád, když mě napíšete komentář, jak se vám to líbilo a nelíbilo. A jestli se vám to líbilo, tak to můžete ohodnotit lajkem, a pokud se vám to nelíbilo, tak to můžete dát i dislike, no. Dělám to poprvé tady to, nemám s tím zkušenosti. S tady těma ochutnávkama, jako to dělají třeba jiní. Tak. A pokud byste to chtěli rozšířit ještě dál, tak to můžete sdílet na sociálních sítích, které máte. Tak jo. Tady to by bylo pro dnešní ochutnávku tak asi opravdu všechno. Nějaký předchozí videa vám tady budou někde lídat v odkazových kartách, a nebo je budete mít dole v popisku videa, kdyby se vám to nepodařilo spustit z těch odkazových karet. Tak jo, tak pro dnešek by to bylo fakt asi opravdu všechno. Tak se zatím mějte a čau!